Na začátku světa se dvou ženám narodili dvě výjimečné děti. Jedno představovalo dobro a druhé představovalo zlo. Žena s dítětem, které představovalo dobro, si žila klidným životem poblíž jednoho lesa. Žena, která porodila zlo, chodila mezi lidi a škodila jim. Jednoho dne se však lidem přestalo líbit, že mezi ně chodí jen zlo, a tak se vyšli hledat dobro. Po několika letech jej našli a poprosili ho, aby mezi lidi chodilo též a dobro se zlem vyrovnalo. Dozvěděli se však špatnou zprávu. Mezi jeden ze zákonů přírody našeho světa patří, že zlo s dobrem nemohou být u sebe. A tak se lidi vydali na konec světa, kde z říčních kamení a zlata vytesali tajemný pohár Equilibrus. Dobro Equilibru dodalo kouzelnou schopnost, a to udržet zlo a dobro při sobě. Od té doby již dobro mohlo být se zlem na jednom místě, díky poháru zvaný Equilibrus. Proto se říká, všechno zlé je pro něco dobré. Když nás postihne něco zlého, víme, že dobro je poblíž a že se to chystá napravit. Avšak se stalo, že Equilibrus se ztratil a dobro se zlem opět poflakují po světě a neví o sobě. Musíte nalézt Equilibrus a přivést ho. Jinak zlo zničí svět. Prosím, nalezněte Equilibrus.